Čau lidi, já jsem Očka Desa a vítám vás u dalšího videa. A dneska se podíváme na Fortnite. A i mi z vás spousta osobně říkala, že ho chcete. Jenom se mi to nepodařilo zprovozdit na PlayStation, takže vychází na telefonu. Když se mi to podaří, může vyjít i z PlayStationu. Uvidíme. Takže jdeme na to. Já se vám ozvu ve hře. Takže lidi, už tady jsme v tom. A proto skáču sem, když mi sem neskočí tahleta týpka. OK, tak jdem sem do tohohle baru. Jdeme. Tady je taky Česka, to vím. No, jump. Takže se tady vytěžíme. A jdeme dál. Takže tady máme. Tohle mi přijde jako podle mě nejlepší zdroj materiál. Já jsem mi to říkal jako kamarádi, že to je prostě nejjednodušší na vytěžení komplet všecko. A takže jdeme sem nahoru. Takže sem nahoru. Yes, máme M-ku. Zelená M-ka, jako mohlo to být lepší, ale taky to mohlo být mnohem horší. Takže tohle bereme jako úspěch a jdeme se podívat do toho města. Jo, nebyla tam tentokrát čestka, já vím, ale někdy tam je. Jak to máme daleko? 600 metrů v zóně. To abych pomalu vyrazil. Ale to by jsem nebyl já, kdybych tady ještě chvilku nezůstal. Yes. Mrtvej týpek, mrtvej je. Pěkně, pěkně. Takže, tohle chci. Tuhle rybu si dám. Tohle si dám. Tohle nevím, jestli si dám. Ne, to ne. Jindru, je to do stovky. Máme 98 hápek. Tamhle nahoře to vidíte, jenom abyste věděli. Takže máme to. Yes, tuhle mám rád, to je totiž taková rychlejší, no nic teďka. Já asi se teďka dopravím do zóny a pak se vám ozvu, ale i kdyby tam byl týpek, tak se vám ozvu už dřív. Myslím, že vám trošku zapnu zvuky, abyste něco slyšeli. A nebo si to dáme jako timelapse. Softly spoken, with no strings tying you to me. Lidi, jenom bych vám chtěl teďka něco říct. Teďka už vypnu timelapse, jak jste viděli, to víte už. Protože už vám nehraje teďka odvod, což neslyšíte tím pádem. Ale to já si tady vezmu, ale my jsme ještě dost daleko. Nebo teď už to prostě doběhneme pěšky, aby jsme toto všechno stihli. Ještě si přebiju rychle po cestě M-ku a jdeme. Musíme být co nejrychlejší v zóně, protože zóna už jde a za 2 minutky dojde, takže jako máme ještě chill. Ale jestli vás tohle to baví, tak dejte like. Jestli byste chtěli Brawl Stars, tak to napište do komentářů. A kdybyste chtěli Dua, s někým by se to možná dalo někdy zařídit, tak taky můžete napsat, nebo jako jestli mám zkusit nějakou challenge, taky můžete vymyslet, jako já nevím, hrál jsem challenge sám pro sebe, jakoby hrát jen s pistolkama, nevím, jestli to není nesmysl, ale jak chcete, já můžu natáčet, co chcete, mě jde o to, že to musí bavit mě i vás. Kdyby se vám to trošku sekalo. A jak jsem říkal, nejsem v tom tak dobrý na telefon, takže 38. místo. Takže
Tohle asi beru jako úspěch a u dalšího videa. Čusík, busík!